Většinou, tak to už je zase jiná věda. Většina mladých lidí vstupuje do toho manželství s tím ideálem, že se budeme milovat a ctít. Dneska možná ano, ale nějak to veřejně nedeklarují. No. Většinou dneska žijí lidi jen tak. Je to na výchově. No ale to výchova je zrovna tak rozvrácená. Je lidi, bude-li tady ta kultura takhle volně, bude mít tohle školství volnost, tak určitě budou školy, které budou zaměřené technicky a tak dále, ale budou školy, které budou vychovány duchovně. A to se rozšíří všude. Čili jaké školství bude chtět občanům? Nebude tady tato materialismus. Je tady nabídka těch školství, já doporučuji to Valdorské, určitě taky. Je tady nabídka, ale protože kultura je sféra svobody, no, a občané musí být svobodní, no, tak nemůžeme jim diktovat, co si mají vybrat. Chtějí obřad? Vytvořte si obřad. No. Nechtějí obřad? Nebude obřad. No. Já osobně se domnívám, ale zase to nikde nepředepisujeme, že i ten institut občanství bude s obřadem. Jo. A moje představa je taková, ale nikde to nedávám, že to okamžiku, kdy člověk se stává občanem v obci, kdy je spoluobčanem přijat a je mu přiznáno to občanství, tak bude korunován. Protože institut občana je skutečně institut, protože dostává veškerou moc sociální a odpovědnost, samozřejmě, práva a povinnosti, no a odpovědnost, tak on se vlastně stává králem a císařem, ale nikoli na spoluobčan. On má veškerou moc ve vlastních rukách, která se týká jeho rodiny, tam, kde prostě má právo, toto právo uplatňovat. Takže tam může nastat obřad korunovace, ale my to nesmíme předepisovat. Lidi si začnou sami sebe vytvářit, máte v tom samozřejmě pravdu. Ten obřad z toho udělá něco znešeného a zatáhne tam to duchovno. Ne? Ale to se nesmí předepisovat. Tak jako to duchovno nezasahuje teď, kdy nás šroubí teda úplně na doraz a poznáme to za chvíli na těch její paličcích, jo? Tak to duchovno nezasahuje a nebude zasahovat ani potom, protože chce mít člověka svobodného. A ten svobodný člověk na cestě ke svobodě nadělá spoustu kopanců. A kdybychom mu to nedovolili, no tak by se nikdy nepoučil a nestal by se svobodný. Poznejte pravdu, pravda vás osvobodí. Ale ten proces poznávání pravdy, ten je velice bolestný. Neustále, jak když máte, ve tmě se pohybujete v místnosti plné nábytku a nemáte žádnou orientaci tam, ne? Tak se pěkně podklíčete, než se tam zorientujete. Takže ten proces skutečně bolestivý, ale nemůže to být jinak. A ty obřady, já jsem pro ně, ale předepisovat je nesmíme. Mně se taky jako nelíbí, jako že by lidé měli pracovat hodinu denně. Protože to, co s tím zbylým časem, lidi na to nejsou zralí pracovat hodinu, tedy týdně. Lidi na to nejsou zralí, co s tím zbylým časem jako budou dělat lidi. To není naše věc posuzovat, jestli jsou lidi zralí, nebo nezralí. Chceme, aby byli svobodní, my s nimi musíme jednat jako zralí, jako by byli zralí. Existuje jako pedagogická poučka, říkejte lidem, že, nebo jednejte s lidmi, jako by už by byli svobodní a oni se tomu přizpůsobí, že stanou svobodní. Nebo jednejte s člověkem, jako by byl moudrý, a on se vyna snaží být moudrým a ty nás nesklamal. Můžu jenom jeden příklad. My jsme se učili na univerzitě a jeden pan dekan, on řekl, že zkusíme zavést, že můžou chodit volně na lekce. Na praktické musí, jakoby, ale lekce jsou volné. A paní říkala, že která je nad ním, ona říkala, že tam nebudou chodit vůbec. Tak to se stalo, že asi 3 dny chodili jenom jedničkáři a nikdo navíc. Ale za týden začali chodit skoro všichni, jenom někdo si odběhne, přijde, ale stejně tam už byla plná sála a přitom nemusí. Do hospody jsou plný taky, že? Ne, ale no, není to náhodou té důvěře, že oni dostali tu důvěru. Oni už neměli jako příčinu, proč tam nejít. Že nikdo
tak to půjdeme, nepůjdeme, ale proč nepůjdeme? No nic, zrovna ne. Tak ta hodina, to se týká základních životních potřeb, jo? To je tady na hodině. Ale teď si můžeme říct, co si představujeme za základní životní potřeby. Dejme tomu, že jsme obec a teď máme rozhodnout, co tam všechno bude. Tak já navrhuji, jsem řekl to bydlení, ošacení strava, a teď někdo řekne, já tam chci mít autobus. Auto. No, tak budeme souhlasit? No, budeme si přidělat. No, budete už pracovat na autobus? Klidně. No, tak ne, tak rozumně. Co chcete, tady rozhodujete, čím z toho bude tady, tím delší budete povinnost, jo? Čili vy si řeknete, no já autobus nepotřebuji, tak na něj pracovat nebudu, já ho tam nechci. Já tam nechci letadlo, já tam nechci ponorku, já tam nechci tank, jo. A ti, co ho tam chcou, nebo ti, co chcou tyto věci navíc, no tak musí pracovat mimo základní pracovní povinnost v té volné tržní sféře, jo. Že ty základní životní potřeby nejsou předmětem volného trhu. To musíte dostat a tam se nemohou měnit ceny, tam vás nemůže vydírat, jo. To je prostě zákon té ekonomie, to si vydá obec, jo. Ale nad toto existuje svobodná sféra tržní, kde se vyrábí ty zbytečnosti sádrový trpaslíci. Či na to dělat nebudete s tím sádrový trpaslíci. Ale kdo je chce, tak se zapojí do té volné, do toho volného obchodu, do toho volného trhu. No. Takže může pracovat víc hodin denně. No. Je to zase jenom na vůli každého člověka. Ale nechceme a nemusíme a nechceme a nebudeme nikomu vnucovat, tak vy budete mít životní úroveň, včetně sádrových trpaslíků, a proto budete chodit do práce každý den v sumoří, no. Tak to ne. Občané si musí rozhodnout sami. To je ta jejich moc, to je jejich svoboda. To vzývají asociaci sádrových trpaslíků. A ti, co budou pracovat. Ještě jednou? Ti, co budou chodit trpaslíky nebo ty ponorky, tak udělají si takové asociace. No samozřejmě. Ale zase je i trošku, může být malinko, ale i rozdíl mezi těmi základními životními potřebami, protože například my v druhé družstvě, bytové družstvo, co máme, tak tam se hodně řešilo, zda budeme mít nebo nebudeme mít novou střechu a ti dlouho jasně by nepracovali na novou střechu, když ji nepotřebují. V podstatě ji potřebují jenom ti nahoře. Takže ona je to trošku takové. V podstatě potřebují všichni. Myslím ale si, že dolů, jakože si myslíte, nepotřebuje střechu. Tak ono je tam rozdíl v těch základních životních potřebách, třeba strava, jo, chleba potřebujete denně. No. No, ale to je stejně i s tím autobusem, když já dojíždím někam do práce, já nevím, můžu na kole 2 kilometry, ano, ale jako to zase závisí od různého pohledu. Na denně, málo vy založíte firmu na výrobu autobusu. No. A nebo vy budete provozovat, ne? To už budete dělat výsledat toto. Aha. To bez vás. No. U firmu zavrňte mimo, ti, co chtějí něco navíc, ti přijdou k vám a budou s vámi spolupracovat v té firmě a vy budete provozovat autobusy. Ne? Tak jak teď. Či toto je něco, co je ze současných poměrů vyňato. No. Tím vás zatím vydíráme. Si ustanovíme, vyděláte dneska, já nevím, 10 tisíc, že máte to spočítáno, co si za to všechno koupíte. Dostanete peníze a najednou vidíte, že všude ceny vyskočili, takže jste vydělala ne 10 tisíc, ale fakticky jenom 5. No. To se tady může stát. No. Tady je to placeno, u základní pracovní povinnosti, tam není žádné důvod ke zdražování, ke změně cen. Jedině směrem dolů, že ta industrializace, že vám sníží prostě ten požadavek o pracovní nasazení. Ale to ostatní volné, tak jak je to dnes, jo, a až se neplatí daně, a poněvadž platí i v té ekonomické sféře volné podílnictví, tak nikde nedochází okrádání lidí, kdo má více možností krást, tam je odpadný, že postavené, ale takže to odpadá, to je toto. Takže to máme toto. Jenom to uvažu, že možná bude ale ten odhad, že bude se hodně podhodnocovat na doma té základní pracovní jakoby doby, jo, jako se potom ukáže, že to je třeba potřeba víc, protože pořád bude potřeba nějak financovat takový, já nevím, někteří policie, tak, ale nějaký jiný služby, který jako primární člověk neví, že vůbec od toho státu byť částečně dostává jako bezpečnost a to, že když třeba začne hořet, tak někdo přijede a začne hasit, jo, což jako člověka moc krát v životě většinou nenapadne, jo, ale tak to jako zjistí, jo,
studují de facto, nejsou efektivní. To patří sem, o čem mluvíte. Já vím, no, ale je to taky služba, kterou většina lidí vůbec neví, že jakože musí si platit pořád. Pokud to někdo podhodnotí, tak více jich přijdou na to, že musí ho teda navýšit. A dokonce zaplatí ty dluhy starý, že? Takže na to přijdou. Samozřejmě ta svoboda, jak jsem řekl, představuje řadu kolizí, než se to člověk naučí. Takže samozřejmě nebude všechno ideální od počátku, ale to nejdůležitější je, že CSO doplatí každý jen na své vlastní chyby. Nikoli na chyby nějakého potenta, jak se říkávalo, že pan sklouzne a sedlačí na něm mnou dva. Tak to v CSO není možné. Dneska si budeme lámat nohy na základě balíčku. Takže to třeba vidět, v CSO každý doplácí na své chyby, chyby tam budou. Jenom si je hledíme sami. Já bych se chtěl zeptat ještě těm obřadům. Pokud se teda občané dohodnou, že budou dělat obřady, svatý budou se na lidé brát, tak dneska funguje tak, že vlastně oddávají úředníci. V TSO úředníci nebudou, tam vlastně občané mají právo, to budou dělat teda občané sami oddávat, tomu můžu požádat kohokoliv. Souseda? Záleží asi na obci, jo? Třeba si někde na obec řídí obecní výbavu, já nevím. Ale jestli že ta obec bude mít svého fůjda. Ale to, že se občané usnesou o tom obřadu, to není nařízení, jo? Tak jako dnes máme tady institut, jako úřední, ale stejně lidé žijou a nechají se oddat. Tak to bude i tam, to bude dohoda, ale kdo neakceptuje, neakceptuje, svoboda. Ale znamená to, že můžete tak dovolit, ten soused oddat to samozřejmě a bude pak si to tam natočit. No, nemusí, tam se lidi rozhodnou, to je na nich. Já v tom vidím hodně velkou svobodu a hodně velkou možnost, že to nabíde na kvalitě, jo? Pokud mají lidi opravdu, jak jsi říkala ten příklad s tím děkanem, je, že pokud mají lidi svobodu, tak prostě budou se snažit dělat třeba, i když budou opravdu chtít dělat to líp, kdo nebude chtít, jo, tak podle toho bude žít. Jo? Ale pokud člověk chce žít líp, kvalitnějš, tak do toho potom bude dávat jakoby víc. Ale i ty můžeš tak žít, ty můžeš si udělat krásný obřad pod širým nebem, cokoliv, a potom jenom zejdeš a podepíšu. To vůbec s tím nevadím. Jak se mi líbilo v tom, na Ukrajině je Bůh, to je jako druhý, jo, a on říká, já mám s manželkou pět jako vysokoškolských vzdělání, tak? A on říká, někdo říká, jako já to znám, a proč to budu zajišťovat nějakým papírem? A my říkáme naopak, když já to umím, tak proč to nepůjdu a prostě neudělám z toho diplom? To je na tobě. Pokud to bereš jako násilí nad sebou, tak to neuděláš. Pokud to bereš jako navíc, co mě připravuje, já nevím, jak to v České republice, ale v Ukrajině to je tak, že stát sám teď nějak sám sobě na jednu stranu chce, ať se zaregistrujeme, jo, že jsme manžel a manželka, a na druhou stranu podporuje ty matky, které mají děti bez otců. Protože já, když narodím dítě sám, s manželem, já mám takový jako příspěvek, jo, státu, a matka, která nemá manžele, možná má, ale není to zaregistrované, tak ona má takový, jo, podporu. Tak hodně kdo teď jako říká, vy jste hloupí, máte tři děti a jste svoje. Proč jste to neudělali jinak? Takže stát to sám sobě nějak teď dělá špatně. Já nevím, jak to v České republice. No, všechno je to nějak. Já jinak nemám nic proti papíru, jo? Že to toaletní papíru. Co jsi chtěla? Jak to bude s těma, co nechcou pracovat? No to je to. Jsem žel hladý.